Za měsíc se v Česku otevřou volební místnosti a lidé začnou rozhodovat o složení nové poslanecké sněmovny. Průzkumy se v posledních týdnech ustálily na tom, že hlavním favoritem je vládní hnutí ANO. Na druhém a třetím místě se stabilně umisťují koalice Spolu, tvořená ODS, TOP 09 a KDU-ČSL a Pirátů a Starostů. Ať bude nakonec výsledek jakýkoliv, je jisté, že vítěz bude potřebovat koaliční partnery. Jak složitá vyjednávání se dají očekávat a jak významnou roli v povolebním uspořádání se hraje prezident Miloš Zeman. Dobrý poslech přeje Jan Bumba. Interview Plus. Naším hostem je politolog, ředitel New York University v Praze Jiří Pehe. Dobrý den. Dobrý den. Vidíte nějaký důvod, proč by mohlo hnutí ANO ztratit říjnové volby, nebo je vlastně jisté, že bude první na pásce? Já si myslím, že hnutí ANO podle těch průzkumů bude první na pásce. Ty trendy jsou dlouhodobé a ukazují, že vede o několik procent nad kteroukoliv z těch dvou koalic. Nicméně vláda se nesestavuje tak, že jí dá dohromady vítězný subjekt, ale u nás tak, že musí vytvořit ten vítězný subjekt nějakou koalici. Takže i když hnutí ANO vyhraje, tak bude muset najít koaliční partnery, aby mohlo vládnout většinově. Pokud nejsou nějaké větší pochybnosti o tom, že hnutí ANO vyhraje tyto říjnové volby, takové záležitosti jako třeba vstup Andreje Babiše mladšího do kampaně nebo opětovné vyšetřování Čapího hnízda, to už vůbec nehraje roli v tuto chvíli? Samozřejmě máme před sebou ještě měsíc a to je ostré volební kampaně, nebo skoro měsíc a během té se může ještě lecos stát. Nicméně podíváme-li se na ty trendy dlouhodobé, tak vidíme, že hnutí ANO vlastně nejvíce ublížila epidemie COVID-19 v té své nejhorší fázi, tehdy skutečně preference šly dolů až na nějakých 20%. A to naznačuje, že vlastně jediné téma, které by mohlo opět hnutí ANO srazit někam dolů, je epidemie COVID-19, pokud by se tady výrazně zhoršila, pokud by se začaly zavírat školy. Ale vezmeme-li v úvahu, že do voleb jsou zhruba 3 týdny, tak si myslím, nebo necelý měsíc, tak si myslím, že to je velmi nepravděpodobné. Ale nedá se to samozřejmě vyloučit a může se stát za určitých okolností, že hnutí ANO skončí na pásce třeba až druhé, ale jak už víme od pana prezidenta, tak to nemusí nic znamenat, protože on neuznává volební koalice. Na to, jak se asi po volbách zachová prezident Zeman, se určitě ještě zeptám v průběhu tohoto rozhovoru, ale ještě zůstanu s dovolením u hnutí ANO. Zajímalo by mě, kde vy osobně vidíte důvody té neutuchající podpory pro hnutí ANO a Andreje Babiše? Já myslím, že Andrej Babiš učinil poměrně chytrý tah někdy okolo roku 2015-2016, kdy se soustředil nebo začal soustředit na voličskou skupinu, která dříve podporovala sociální demokracii a komunisty. Mohli bychom je také zhruba nazvat voliči Miloše Zemana, tedy lidi, kteří jsou vesměs starší, nějakým způsobem zakořenění mentálně v té předešlé éře, takže mohli bychom je nazvat taky taksi s určitým ze všeobecněním postkomunistická generace. On se na ně soustředil, nabídl jim určité jistoty, využil i toho, že v roce 2015 tito lidé se začali velmi bát uprchlické krize, oni nabídl určité bezpečí. No a vlastně řekl bych, že se to tvrdé jádro vytvořilo tehdy a to se pohybuje někde okolo těch 20 až 25%. A k tomu je, myslím si, s pomocí různých, teď nechci to říkat pejorativně, dárku, které nabízí v podobě různých sociálních balíčků nebo zvyšování mest, zvyšování daní, důchodu. Zvyšování důchodu. Takže to je samozřejmě něco, co ty lidi těch 5-6% může oslovit. Takže on si drží takovou stabilní bázi s pomocí těchto metod, mluví jazykem těchto lidí a samozřejmě nedá se ani přehlédnout podpora prezidenta Zemana, protože, jak už jsem řekl, ta voličská báze je poměrně podobná
A když Miloš Zeman vytrvale podporuje Andreje Babiše a zcela otevřeně, tak samozřejmě ti voliči na to slyší. Ono to ale není jednoduché udržet si takhle dlouho takhle vysokou voličskou podporu. Český rozhlas má k dispozici teď bleskový průzkum od agentury Median z konce srpna, podle kterého je více než polovina lidí v Česku nespokojena se současnou situací. No a ti, co jsou spokojeni, tak jsou spokojeni s výhradami, jsou spíš váhaví v tom, že tedy jsou spokojeni. A pokud je tady takhle velká skupina lidí, kteří nějakým způsobem formulují třeba i závažné výhrady, tak jak je možné, že tak velká část voličů stále věří hnutí ANO, které je tolik let už ve vládě a do velké míry architektem té současné podoby? Myslím si, že voliči, ač mohou být nespokojeni se situací, tak nakonec se rozhodují, nebo řekněme, mnoho z nich se rozhoduje na základě volby pro menší zlo, řekněme. Takže oni, tady je celá velká skupina voličů, kteří mají určité, řekněme, traumatické zkušenosti s těmi stranami, které Andrej Babiš nazývá tradiční, obvinují je z toho, že tady zavedli korupci, že nezvládli transformaci. A to jsou lidé, kteří, myslím si, nakonec, i když nemusí být spokojeni s tím, jak vládne Andrej Babiš, a dokonce by měli být, dle mého soudu, velmi ostražití právě ke slovu korupce ve spojení i s jeho působením v politice, tak nakonec se přikloní možná, že ze vzdoru určitého k hnutí ANO, tak, aby vytrestali ty ostatní strany. Já se s ním osobně setkám velmi často, když mě třeba píší lidé, v reakcích na moje různé komentáře, tak to je velmi často jejich argument, že oni vlastně Andreje Babiše a hnutí ANO, tak říkajíc ne, úplně musí, ale když se podíváme na ty ostatní, tak nakonec budou volit Andreje Babiše. To znamená tedy, že přestože je tady takováhle, použiju slovo zásobárna, nespokojených lidí, tak opozice není schopná to nějak víc využít, nějak víc vytěžit z té situace, která by teoreticky mohla nahrávat opozici? Není, protože opozice u nás je v podstatě politicky velmi, velmi slabá, je velmi málo vynalézavá, myslím si, velmi často se uchyluje k takovým těm poměrně jednostranným až agitačním způsobům boje s Andrejem Babišem. To je takové to pověstné svolávání mimořádných schůzí poslanecké sněmovny, kde se pak všichni donekonečna jaksi vyjadřují ke všemu a lidé jsou z toho otrávení. Takže bohužel opozice není úplně u nás taková, aby dokázala přijít s konstruktivním programem, který by si dokázala odpracovat, protože ono by bylo potřeba takový program velmi důkladně vysvětlit i těm voličům Andreje Babiše, proč ta řešení jsou lepší. A to se moc neděje. Takže myslím si, že to je trochu takové české specifikum. Neříkám, že je to všude lepší v postkomunistickém světě. Obecně ty opoziční strany nejsou zase až tak o moc lepší než ty vládní. Ale myslím si, že prostě opozice není u nás skutečně příliš schopná využít situace, která tady je. Je to ale opravdu tím programem a třeba tou schopností ho nějak prezentovat a vysvětlovat. Mám na mysli to, že my pozorujeme už kolikáté volby, že rozhodly emoce. Čisté emoce. Opravdu jaksi někdy i velmi odpoutané od nějakého racionálního základu. Není tedy logické, že i ta opozice se snaží vybudit právě ty emoce a právě hrát na tuto stránku spíše než nějaký propracovaný program? Je to svým způsobem pochopitelné, protože samozřejmě, když se vám nabízí nějaká silná emoce třeba ve vztahu k vládě, tak je velmi těžké nepodlehnout pokušení ji využít, ale otázka je vždycky, jak ji využijete, jakým způsobem. Zdali to není prostě způsob, který voliče spíše nudí nebo popuzuje, nebo dokonce přivolává pozornost k tomu, co Andrej Babiš na opozici, zejména té, která se skládá z těch tradičních stran, to znamená
koalici Spolu, co na nich kritizuje. A tady prostě musí opozici našlapovat velmi opatrně a mám takový pocit, že ne vždy se jim to podaří. Možná, že pokud by se opozice skutečně ujala vlády, tak bychom zjistili, že je schopná velmi dobře vládnout a že mnohé z toho, co říká, má hlavu a patu, ale zatím se mi zdá, že v tom souboji s Andrejem Babišem ztrácí celou řadu pozičních výhod, které by mohla mít, kdyby přistupovala k příledu k té kampani, která teď se tady odehrává trochu originálněji, trochu zajímavěji a byla schopná voliče více oslovovat. Hostem interview je dnes politolog Jiří Pehe. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po 11:30 na Plusu. Co bude nejdůležitější pro vývoj těsně po volbách do poslanecké sněmovny? Bude to třeba odstup mezi těmi kandidujícími subjekty, nebo to budou počty mandátů, nebo to bude ochota spolupracovat, domlouvat se? Co bude klíčové? Klíčové budou tři věci. Jedna samozřejmě bude ona povolební aritmetika. To znamená, pokud ten odstup mezi subjekty, které budou schopny být dát dohromady vládu, většinu, bude a těmi, které nebudou, bude dostatečně velký, tak to bude velmi signifikantní. A tady mám na mysli zejména to, že když se podíváme na ty dlouhodobé trendy, tak ty dvě koalice, pokud se budou schopny navzájem domluvit o společné vládě, tak bude velmi důležité, zdali budou mít 41% nebo 45%. Takže tam skutečně budou hrát roli procenta, protože to bude také rozhodovat o tom, jestli budou mít většinu či tomu zbytku, anebo jestli budou mít třeba i takovou většinu, která by mohla vyústit, řekněme, do ústavní většiny, která by pak byla i velmi rozhodující nebo důležitá ve vztahu panu prezidentovi. Pokud nebudou mít většinu, tak samozřejmě bude to velmi složité i z toho důvodu, že ten druhý tábor, to znamená hnutí ANO, komunisté, SPD a možná i hnutí Přísaha, které vypadají, že by se mohli dostat do sněmovny, tak to je velmi nejednolitý blok a bude velmi těžké se tam dohodnout na nějaké spolupráci. Druhý faktor, když jsem teda zmínil tři, je role malých stran. Tady opravdu bude záležet na tom, kolik těch malých subjektů a s jakými procenty se dostane do poslanecké sněmovny. Tady můžeme jenom, pardon, technická poznámka připomenout, že budou zřejmě posíleny novou volební metodou letos. Přesně tak. A tady samozřejmě, pokud se podíváme třeba na poslední průzkum agentury Median, který ukazuje, že každá z těch koalic by měla mít 21%, hnutí ANO 27%, a pak by se tady do sněmovny dostali už jenom komunisté a hnutí SPD, tak to je velmi, velmi špatná zpráva pro Andreje Babiše, protože při malém počtu stran, které se dostanou do sněmovny, tak vlastně ten celkový zisk těch dvou koalic stoupá a byli by schopni vytvořit většinu. Pokud se ale do sněmovny dostane třeba hnutí Přísaha nebo třeba i sociální demokracie, tak to samozřejmě hraje do karet hnutí ANO Andreji Babišovi. Takže malé strany. Myslím si, že bychom se měli vedle toho celkového výsledku při sledování voleb zaměřit především na ty zisky malých stran. Tam může opravdu rozhodnout 10%, stejně jako při minulých volbách konec konců rozhodlo o lečem, že se do sněmovny dostalo TOP 09 s velmi malým ziskem. No a třetím a asi nejdůležitějším faktorem v té naší současné situaci je role pana prezidenta, protože on už dopředu říká, že nebude v podstatě respektovat ducha toho volebního zákona, to znamená, že neuznává volební koalice, že jmenuje předsedu nejsilnější strany, nikoli předsedu nejsilnější koalice. Takže i kdyby ty dvě koalice nakonec Andreje Babiše porazily, nebo jedna z nich, tak od pana prezidenta dopředu víme, že příštím premiérem, alespoň při tom prvním pokusu, bude Andrej Babiš. A to samozřejmě nějakým způsobem předurčuje celé to dění po volbách a může to být v důsledku tohoto postupu prezidenta velmi, velmi složité a možná až na hraně ústavy. Proč ovšem má prezident Zeman takový zájem držet v premiérském křesle Andreje Babiše? Já myslím, že mezi něma vznikla určitá synergie, oni mají společné zájmy, oslovují společné voliče.
dokážou si navzájem vyhovět, tak říkajíc, až na výjimky, kdy se třeba trošku poškorpí, jako v případě šéfa Bezpečnostní informační služby Michala Koudelky. A nedá se to v podstatě vysvětlit ničím jiným, než že tam existují nějaké možná nám veřejnosti skryté společné zájmy, které oni sledují. Nicméně to spojenectví je poměrně pevné, rozhodně je to velký odklon od toho, co Miloš Zeman říkal Andreji Babišovi kdysi ještě před 20 lety, kdy ho vlastně řadil k takové té české podnikatelské mafii. Takže si myslím, že on skutečně, protože ani nemá na výběr mezi těmi ostatními subjekty, nemá tam spojence, tak i navzdory těm momentálním neschodám okolo třeba Bezpečnostní informační služby Andreje Babiše prostě pověří sestavením vlády. Vy jste i ve svém textu pro deník N psal o možné variantě, že prezident Zeman nechá vládnout Andreje Babiše, i když by nezískal důvěru pro svoji hypotetickou budoucí vládu. Pravděpodobná varianta? Velmi pravděpodobná, protože Miloš Zeman si to už jednou vyzkoušel, vlastně dvakrát vyzkoušel. Poprvé to bylo v roce 2013, kdy jmenoval svoji vládu odborníků a nechal je vládnout 6 měsíců bez ohledu na to, co si o tom myslí poslanecká sněmovna. Ta vláda nezískala důvěru a přesto vládla. A Miloš Zeman zjistil, že se mu nic nestane, že neexistuje v poslanecké sněmovně shoda na tom, že by se třeba mohla zrodit ústavní žaloba. Takže si vyzkoušel, že pokud bude tímto způsobem obcházet ústavu nebo ji nějakým způsobem zpochybňovat, tak v podstatě na něho nebude možné podat ústavní žalobu. Po druhé si to vyzkoušel v roce 2017 a v první polovině roku 2018, kdy Andrej Babiš na konci roku 2017 nezískal důvěru a Miloš Zeman ho nechal vládnout 6 měsíců a dokonce s dovětkem, že ho bude jmenovat znovu jako předsedu druhé vlády a že klidně bude tato vláda, ta první vládnout bez důvěry, dokud se nepodaří tu důvěru nějakým způsobem nebo tu většinu nějakým způsobem získat. Takže nůž na krku ostatním stranám, nakonec to zafungovalo, sociální demokracie se podvolila, tak říkajíc, komunisté tu vládu podpořili. Po těchto volbách jsem si jist, že Miloš Zeman může být schopen to opakovat, tento scénář, když nikdo z těch opozičních stran nebude chtít jít do koalice s Andrejem Babišem, tak ho prostě nechá vládnout bez důvěry a bude se v zákulisí vyvíjet tlak na ty strany, aby těch opozičních stran, aby některá z nich nakonec do koalice s Andrejem Babišem šla. Co by to znamenalo pro Českou republiku? Mít třeba měsíce, nebo teoreticky i roky, vládu bez důvěry, s nepřátelsky naladěným parlamentem, co by to v praxi vlastně znamenalo? Tak zaprvé to by to byla pro Českou republiku mezinárodně velmi složitá situace, protože na rozdíl od toho roku 2018 Česká republika se má v druhé polovině příštího roku ujmout předsednictví Evropské unie. Ale to paradoxně trochu hraje do karet také prezidentu Zemanovi a Andreji Babišovi, protože pokud si představíme scénář během něhož Andrej Babiš vládne v prvních měsících roku 2022 bez důvěry a vyvíjí se velký tlak na to, aby byla sestavena nějaká vláda s důvěrou, tak ten argument o tom, že Česká republika potřebuje silnou vládu s důvěrou pro předsednictví Evropské unie, ten bude velmi silný a budou na něho muset z určitých, řekněme, státotvorných hledisek slyšet i ty strany těch současných opozičních koalic. Takže já očekávám, že takto se ta hra odehraje během jara, začátkem léta příštího roku a že v tom toho 1. července, kde má Česká republika se ujmout předsednictví, takže vlastně toho 1. července se bude nějakým způsobem velmi, velmi vážně mluvit o nějaké vládě, která by mohla vládnout většinově. Hostem interview je dnes politolog, ředitel New York University v Praze Jiří Pehe.
Je něco nebo někdo, kdo by mohl přimět prezidenta Zemana ke změně postoje při jmenování budoucího premiéra? Ano, je to prostě povolební aritmetika, protože v roce 2017 ta opozice, která byla proti Babišovi, tak byla nejednotná. A když už se tady podařilo vytvořit vládu s většinovou podporou, tak ty strany, které vytrvaly v tom svém postoji proti Andreji Babišovi, tak měly menšinu, byly v menšině. Takže byly bezmocné a v podstatě se to ukázalo v roce 2019, když Senát, kde mají ty opoziční strany většinu, ústavní většinu, schválil ústavní žalobu na Miloše Zemana, tak sněmovna to vlastně ignorovala. Hmm. Takže Miloš Zeman věděl, že je nepostižitelný a dělal tu politiku, kterou dělal a kterou známe. To také znamená, že po těch volbách bude strašně důležité, zdali ty dvě koalice budou mít dohromady třeba jenom těsnou většinu. Protože ona, ta těsná většina, sice nestačí na podání ústavní žaloby, pokud by Miloš Zeman porušoval ústavu, například by udržoval neúměrně dlouho vládu bez důvěry nebo dělal některé další kroky, které nejsou úplně v souladu s ústavou. Ale ta většina těsná dává těm dvěma koalicím možnost vytvářet určitý tlak. Ku příkladu schválit zákon, který by nějakým způsobem výrazně omezil financování Hradu. Nebo na dokonce využití článku 66 ústavy o nezpůsobilosti prezidenta. Samozřejmě ten článek je konstruován tak, že se má využívat v případě, že prezident je nezpůsobilý vládnout, vykonávat svůj úřad ze zdravotních důvodů. Ale vlastně sněmovna a senát tady mají možnost schválit jednoduchými většinami rezoluci a tady k ústavnímu soudu a teprve ústavní soud rozhodne, zdali ty dvě části parlamentu měly pravdu, zdali to nebyl účelový krok. A pokud rozhodne, že byl, tak se prezident vrátí do svého úřadu, nicméně 2-3 měsíce mezi tím uplynou, kdy prezident je, tak říkajíc, odstaven ze své funkce. Platí, že tedy čím méně jednotná a čím více rozhádaná sněmovna, tím silnější pozice pro prezidenta Zemana? Absolutně. Problém s českým prezidentstvím, s tím, že velmi často se vymyká tomu ústavnímu rámci a že si nejenom Miloš Zeman, ale i jeho předchůdci občas dělali, tak říkají, co chtěli, spočívá v tom, že ty politické strany, které je mají kontrolovat v parlamentu, byly buď rozhádané a nebo prostě neochotné se domluvit na nějaké společné akci. Takže prezident je u nás jenom tak silný, jak slabé jsou politické strany v parlamentu. A nebo to můžeme obrátit, tak slabý a konformně se chovající, jak silné jsou ty strany. A to bohužel u nás není. A Miloš Zeman vlastně v minulých 4 letech měl velmi, pro něho velmi výhodnou situaci, kdy ty strany, které v parlamentu nebo v poslanecké sněmovně byly, tak většina z nich byla jeho spojenci a neměli žádný úmysl ho nějakým způsobem trestat za jeho jednání. Pokud platí, že při nejmenším současné době je takhle velmi silná pozice prezidenta republiky, jste přesvědčen o tom, že k nějaké větší změně politických poměrů v Česku může dojít až po prezidentských volbách v roce 2023? Ano, já jsem to naznačil v jednom ze svých komentářů, že vlastně vzhledem k tomu, že za určitých okolností si lze představit scénář, v němž bude Miloš Zeman udržovat vládu bez důvěry, nebo řekněme nějakou úřednickou vládu, která bude narychlo jmenována před českým předsednictvím, abychom teda měli vládu, která bude mít, řekněme, aspoň těsnou většinu. Takže může tento stav udržovat až do svého odchodu z funkce. A kdyby pro něho bylo nejhůř, tak on skutečně může prodlužovat beztrestně, si myslím, protože ta ústavní většina dvou koalic je nepravděpodobná, může udržovat nějakou vládu bez důvěry až do svého odchodu z funkce a být vlastně pánem na tom politickém poli. Takže já si myslím, že skutečně u nás se ty ledy
může, pokud se nestane zázrak a ty dvě koalice nebudou mít společně ústavní většinu už po těchto volbách, takže ty ledy se podaří prorazit teprve těmi prezidentskými volbami, nebo může podařit. A to říkám proto, že zatím nevidím mezi těmi možnými kandidáty nikoho, kdo by byl buď pokračovatelem politiky Miloše Zemana, anebo jasným spojencem Andreje Babiše. Když se ještě tedy vrátíme k těmto volbám říjnovým a nebudeme myslet na ty prezidentské až za pár let, jak reálná je možnost, že by se z těch současných opozičních koalic někdo odhodlal k povolební spolupráci s hnutím ANO? Ať už by to bylo pod tlakem vidiny předsednictví v Evropské unii nebo nějakého chytrého tlaku z Hradu nebo ještě něčeho dalšího. Ale kdo by mohl spolupracovat s ANO, přestože teď tvrdí, že se tak nestane? Tak nejslabším článkem v těch dvou koalicích, které se stávají dohromady z pěti stran, je Občanská demokratická strana. Často se o tom mluví, její současné vedení, předseda Petr Fiala to vehementně popírá a nelze jim to jaksi nevěřit, ale na druhou stranu si myslím, že ta situace po volbách bude velmi dynamická a bude také hodně záležet na vnitřní situaci v těch stranách. A v Občanské demokratické straně více než těch ostatních stranách jsou lidé, kteří jsou, řekněme, teď to dávám do úvozovek, velmi pragmatičtí a budou silně přemýšlet o tom, zdali má smysl vládnout společně třeba s Piráty, které považují za levicovou stranu, anebo nakonec by nebylo pragmatičtější do toho jít s Andrejem Babišem. A na to se bude, myslím, po těch povolbách dost hrát. Hostem dnešního interview byl politolog, ředitel New York University v Praze Jiří Pehe. Děkuji za rozhovor, děkuji, že jste přišel. Děkuji, na shledanou. Od mikrofonu se loučí Jan Bumba.